Nazdar hovátka, tak jak to jde? Já jsem Hejty a vítám vás na kanálu Birds of Play u dalších speciálních toty promo novinek. Už jsme se tady podívali na útočníky, podívali jsme se i na záložníky, ale tentokrát nám vyšli obránci a brankáři, takže dneska je čas na tohle. Těch karet je samozřejmě víc, místo 6 je jich 10, takže se podíváme na všechny. Vyšly nám dokonce i nový toty ikony, ale na to tady asi dneska nebude tolik času, tak se jenom koukneme, jaký to jsou a nebudeme se na ně dívat nějak podrobně. Takže pojďme na ty obránce, let's go. Začneme samozřejmě u toho největšího hovaďáka, na kterýho si všichni brousí zuby, a to je Virgil van Dijk. Samozřejmě všichni víme, že i doteď je jeho gold karta OP a asi si dovedete představit, co bude s touhle kartou. Mohli bychom polemizovat o tom, jestli si tu kartu zaslouží. Každopádně, kdo z vás pro něj hlasoval a nepadne mu a nastoupí proti němu, tak si nestěžujte. Je to samozřejmě obrovský hovado. Víme, že slabina, kterou měla ta jeho gold karta, tak byla akcelerace. Tady už je ta akcelerace naprosto v pohodě, takže když mu dáme shadow, tak se s tím úplně v pohodě dá a víme, že stejně doběhne všechny. Samozřejmě má i fajn přihrávky, agilita na obránce, v cajku, reakce, ball control, dribbling samozřejmě slabší, to asi nemusíme ale řešit. No a ta obrana prostě se shadowem bude na maximu. Máme k tomu 97 jumping. Jedinou slabinu, kterou tady vidím trošku, tak je ta stamina, ale u toho obránce to není tak hrozný. A síla 99, napadání 93. Takže samozřejmě nádherný čísla, nemohli jsme čekat ani nic jiného. Co se týká těch playstylů, tak gold karta měla jako playstyle plus vzdušnou nadvládu, tu má teďka ale obyčejnou, to si myslím, že s jeho vejškou a s těma číslama úplně stačí. Každopádně jako playstyle plus má anticipate a bloky, což je super, určitě se to strašně hodí a jsou to důležitý playstyly. Říkám to pořád, ty playstyly letos dělají strašně moc a tyhle dva jsou určitě super. Jediný, co je samozřejmě škoda, že tu není taky háček, ten by se taky určitě hodil. S těma interceptions si myslím, že to bude úplně v pohodě, ale má samozřejmě i bruzera, takže silovýho s tou 99 sílou, masakr, dlouhý přihrávky, stínování a silnou hlavičku. Takže jediný vlastně, co tam chybí z těch obranej, tak je ten háček. Tohle bude prostě endgame karta, která až do konce bude strašně v topu. Překvapuje vás to? Asi ne to. Další toty kartu jako obránce si vysloužil Ruben Dias, není to poprvé samozřejmě v posledních letech. Čekal jsem, že tato karta bude taková slabší a musím říct, že některé čísla se mi dokonce líbí víc jak u toho Virgila nebo některé věci. Co se týče rychlosti, tak je to vlastně stejný jako u Virgila. Má taky solidní přihrávky, agilita taky v pohodě, trošku menší a trošku menší dribbling, ale ball control a reakce hlavně 99, což je určitě super. Tady když to dáte tu obranu na shadow, tak je to zase ve fullu. Nemá takovej jumping, ale on je stejně dost vysoký, takže myslím si, že to bude úplně v pohodě. Stamina taky není tolik, ale zase 83, ještě u toho obránce si myslím, že je úplně v pohodě. Sílu má nižší zase než Virgil, ale není to o moc. Je to 96, což je prostě skoro plná, takže velká pohodička. No a napadání 99, což je pro mě strašně důležitý stát, a ten má třeba lepší než ten Virgil, takže na to vypichování balónů já si myslím, že bude úplně brutální. A hlavně když se podíváme na playstyly, tak jako playstyle plus má bruzera, takže sice sílu jenom 96, ale s tím zlatým bruzerem je to jako kdyby měl plnou. Tohle je taky strašně silný playstyle a to samý háček, známe ho zase třeba ve zlatý podobě od Maldiniho, takže v tomhle bude v topu, ale má tam všechny ostatní obraný playstyly jako bílý, takže má tam bloky, má tam předvídání, má tam vzdušnou nadvládu, má tam skluzy a má hlavičky. Takže vlastně úplně všechny playstyly, já jsem předtím říkal u Virgila, že má skoro všechny kromě háčka, zapomněl jsem teda na skluzy. Jsem zvědavý na nějaký první reakce lidí, kterým padnul, protože ty čísla vypadají brutálně a já z toho takhle mám skoro pocit, že celkovýma in-game statama, že na tom bude hodně podobně jako ten Virgil, ne-li v něčem i líp, protože třeba ty playstyly se mi líbí teda strašně. Kdo nesmí chybět, tak je Theo Hernandez a tady zase bych řekl, že to je asi hráč, který sice má nespochybnitelný skvělý schopnosti a je to úžasný fotbalista, nicméně nevím, jestli si to za tu loňskou sezónu zaslouží. Každopádně je mi úplně jasný, že všichni, kdo pro něj hlasovali kvůli tomu, že všechny jeho karty jsou strašně silný a chtěli jste ho mít ve hře, vy, kdo jste pro něj hlasovali. A stejně jako u Virgila říkám, většině z vás nepadne a až proti němu budete hrát, tak budete nadávat, že se přes něj nedá projít a že ta karta je brutální. Takže jenom vám říkám, můžete si za to sami. Tak pšš.
a nestěžujte si. Kromě akcelerace, dalo se to čekat, tak pace je na fullu, takže tady s tím asi nemusíme vůbec nic dělat. V případě, že by nám padnul tato karta i fyzicky, je na tom brutálně samozřejmě a myslím si, že nám tam úplně v pohodě bude stačit takovej backbone, který nám ještě zvedne přihrávky. Máme obranu téměř v topu a co se týká síly, tak taky. Takže neskutečná karta, samozřejmě brutální. Sice je to italská liga, tu asi nehraje tolik z nás, na druhou stranu je to Francouz. To je asi nejvíc meta národnost, co se týče linkování, takže já si myslím, že nalinkovat ho nebude problém. Playstyly máme quickstep, takže ještě k té rychlosti to bude brutál. Máme tady stínování. Z těch obranejch teda je tu jenom anticipate, což je ale si myslím tohle a háček jsou asi nejlepší takhle na toho beka, takže za mě úplně pohoda. Má k tomu ještě centry, má k tomu ještě rapid, takže dribbling v rychlosti, staminu, kterou má na 99 a dlouhý hody. Takže ty playstyly jsou jako v pohodě, těch obranejch není tolik, ale stejně ta karta má takový čísla s tou rychlostí, že... Bojím se, až ho potkám. Poslední mužský obránce je Jeremy Frimpong z Leverkusenu. Myslím si, že nebude problém ho vůbec linknout, máte tam spoustu ikon, i nizozemských, jsou tam hráči z La Ligy jako Frankie de Jong, je tam Virgil van Dijk z Premier League, takže já myslím, že v tomhle to bude poměrně v pohodě. A zase tady máme rychlost úplně na fullu teda, takže tam si myslím, že Sentinelem to bude krásný. Přihrávky jsou hezký, agilita je full, dribbling 95, krásný čísla na pravýho beka, takže ten se dá hrát dobře i posílat dopředu. Když na něj hodíte toho Sentinela, tak obraný čísla kromě hlaviček jsou téměř na fullu. Má ale zároveň i jumping, má staminu skvělou. Jediná slabina samozřejmě u něj, on jak je menší, tak bude ta síla, ale zase napadání 98, což je krásný. Má tam k tomu jako playstyly nějaký centry, má tam zase dribbling v rychlosti, takže paráda, má tu i quickstep obyčejnej. Nemá tu teda bohužel žádnej obranej, ale pořád s těma číslama obranejma si myslím, že je to úplně v klidu. Ještě tady máme jednoho chlapa, tentokrát je to Alisson, i ta jeho goldová karta hraje se doteďka. Já s ním měl trošku problémy v tom, že mi přišlo, že nemá tolik ty skoky do strany a ačkoliv má 193 cm, tak mi to přišlo jako kdyby byl malej. Měl skvělý reflexy zblízka, ale přišlo mi, že prostě co šlo trošku víc do strany, takže neměl. No ale já si myslím, že samozřejmě tady to nebude vůbec problém. Všechny ty čísla jsou krásný, to tady nebudeme nějak dopodrobna rozebírat. Když mu necháte basic, tak to má skoro všechno full a ta karta prostě bude brutální. Má i playstyly, má dlouhý hody, umí nohama, chodí sbírat krosy a má rushout. Dalo by se plus minus říct, že jediná slabina je ta rychlost, ale furt je rychlejší než většina golmanů v té hře. Samozřejmě teďka jsou tam třeba hráči jako Joris, který jsou rychlejší, ale pořád si myslím, že na ty výběhy s akcelerací téměř 70 a sprint speedem 56 bude ta karta úplně v pohodě. Pokud se umíte s golmanem hejbat, tak si myslím, že to nemá kam. Tak teď se přesuneme k ženám a máme tady jako první Sakinu Karchaoui, tak ji znáte určitě ze hry v jejich normálních podobách. Akcelerace full, sprint speed 94. Co se týká obrany, tak je to jako poměrně solidní, akorát samozřejmě ta síla trošku menší, napadání taky mám radši vyšší, ale víme, že tyhle holky bývají OP, takže já si myslím, že ty čísla úplně nehrajou roli. Má hlavně skvělou agilitu a dribbling. Já si myslím, že pokud tam plesknete anchor, abyste si doplnili ten sprint speed, tak určitě neuděláte chybu, protože defending budete mít skoro na fullu a trošku vám to přidá na té síle, takže já myslím, že s tímhle to bude úplně nádherný. Koukneme ještě na playstyly, máme tady centry, bloky plusový jsou fajn. Samozřejmě myslím si, že lepší je třeba ten anticipate, to znamená to předvídání u těch krajních hráčů. Ty bloky plusový jsou lepší u centerbacků, ale samozřejmě i tak s těma krajníma obráncema se tam dostanete do dost situací, kde budete blokovat střely. Vlastně může se to hodit třeba na takový ty trively a finesy z kraje, takže to bude super. A má quickstep, má staminu na fullu, takže s tím relentless to bude super. Technický dribbling, jak už jsem říkal, i to obyčejný zachytávání přihrávek je moc fajn. Takže tahle karta zase bude OP, je to Paris Saint-Germain
Saint-Germain je to sice francouzská liga žen, ale jako klub Paříž a je to francouzská, takže i v tomhle na ten linking si myslím, že se to dá docela v pohodě udělat. Další francouzku z Paříže, která samozřejmě nesmí chybět, tak je Wendy Renard, která taky minulej týden měla svoje Ice and Fire karty, ale všechny ty její karty dosavadní, i když byly strašně silný obraně, tak měly obrovský problém s rychlostí. A tady tu rychlost máme krásnou. Akcelerace i sprint speed krásných 87. Když jí dáme shadow, tak je to 95-95, což si myslím, že je úplně v pohodě. No a když se podíváte, tak co se týče defending, tak má všechny čísla na 99, kromě 98-kovýho skluzu. Takže mně se ty jejich karty kvůli rychlosti a některým věcem předtím nelíbily a ty ženský obecně na centerbacku mi přišly kvůli vejšce a tak trošku slabší, ale tady si myslím, že to bude brutál. Sice teda jumping má na 84, což není moc, ale hlavičky 99, no ale jako playstyle plus má aerial, takže tam si myslím, že to bude solidní. Plus k tomu má ještě zlatý anticipate, takže předvídání. Škoda, že tam kromě stínování nejsou ještě jiný teda, ale zase s těma číslama, který má v tom defendingu, který jsou na fullu, tak si myslím, že to je úplně v pohodě a ta karta bude solidní. Pak tady máme španělku z Barcelony, což se taky dá krásně nalinkovat. Je to Ona Battle, kterou už teďka vidím krásně, když jí tam hodíme Enkra, tak máme rychlost téměř naplno, zase krásný dribbling, solidní přihrávky a defenzivu, kromě interceptions a hlaviček, tam samozřejmě s vejškou 165 to bude slabší, i když má výskok 93, takže zas tak hrozný to nebude, nemá hlavičky jako takový jejich přesnost, ale výskok má solidní, takže nějaký hlavičky vybojuje, defenziva zase moc pěkná a třeba proti Karčaují má i docela nějakou sílu a napadání, takže tomhle si myslím, že to bude možná lepší karta, horší trošku v driblingu, ale horší, furt ten dribling je nádherný. Uvidíme, co playstyly, máme tady prudký přihrávky, máme plusový stínování, dobře, tam bych se asi představil klidně radši jiný věci, ale ok, pak jsou tady nějaký centry, máme tady zase anticipate, takže to předvídání, což je určitě super na tom křídle, má dokonce quickstep a rapid, takže i rychlost, zrychlení, dribbling, to bude super, staminu na 99 a k tomu dobíjení tu baterku, takže zase ta karta vypadá moc, moc pěkně. Jako poslední obránkyni tady máme Millie Bright a ta má teda ze všech těch karet momentálně nejnižší hodnotu, má totiž i nejmenší rychlost, ale jinak to vypadá pěkně, vejška teda trošku tady možná by mohla vadit na tom centerbacku 178 cm, ale není to za mě tak hrozný. Ty čísla za mě vypadají líp, než napovídá ta cena, jako ta rychlost, když jí dáme shadow, tak je stejně furt v pohodě. Defenzivně jsme na tom krásně, zase skoro na maximu. Síla 99, napadání 98, to je brutální. Stamina krásných 87, výskok 96, i když má 178 cm, tak má ale playstyle plus aerial, plus k tomu má bruisera a bruiser s tou sílou a s tím napadáním za mě teda vypadá velice pěkně. K tomu, co se týká playstylů ještě, tak tam máme háčka, takže zachycení přihrávek a anticipate jako předvídání a stínování. K tomu centry a silný hlavičky. Takže jako ta cena je nízká, nevím, jestli to má být kvůli té rychlosti, ale je to rychlost stejná, jako má třeba Maldini. Rychlost, která je za mě úplně v pohodě, má i dobrý přihrávky, má solidní agilitu, není tady ani problém s linkovačkou, protože zase je to Chelsea a je to Angličanka. Nevím ten důvod té ceny, furt samozřejmě 859 tisíc, ty karty vyšly před chvilkou. 859 tisíc je hodně, ale je to zase o hodně míň než ty ostatní karty a mě přitom třeba těma playstylama a některýma číslama možná přijde lepší dokonce než ta Renard, ale samozřejmě zase je tam rozdíl ve vejšce, ale ty playstyly nahrávají tomu. Uvidíme, jestli ta cena nepůjde ještě nahoru. Máme tady poslední kartu, to vezmeme hodně rychle, je to Mary Earps z Manchester United, 437 tisíc, ty čísla jsou samozřejmě pěkný, ale já nevím, prostě asi bych to zkusil, kdyby mi ta karta padla jenom tak z hecu, ale prostě nedovedu si představit, že budu mít golmanku, která má prostě 173 cm. Ta vejška je pro mě hrozně důležitá letos u těch golmanů a za mě je to strašně málo a i když má ve všem docela solidní čísla, třeba ta rychlost ani není tolik, tak si myslím, že to je zatím karta, kterou bych chtěl úplně nejmín ze všech toty, ale myslím si, že
bude padat nejvíc lidem, takže asi tak. Jenom v rychlosti se mrkneme ještě nakonec, co je tady za ty icon karty. Máme tady Miuhem, kterou já absolutně nenávidím, když proti mě hraje i v té 94-kový verzi. Tady má k tomu ještě dva playstyly plus, takže tady se není o čem bavit. Jedna z nejlepších karet ve hře a strašně, strašně moc se bojím, jestli ji budu potkávat. Pak tady máme Rio Ferdinanda, ten bude zase taky strašně najetej, samozřejmě 93-kovej, čísla nádherný, tohle nemá kam. Je tady dokonce Lothar Matthäus, taky milovaná karta těmi, kterým padne, a nenáviděná karta těmi, který proti ní hrajou. Tady to bude zase masakr, jediný v čem má slabinu, tak je dribbling, ale i tak. Tohle je karta, která prostě bude všude a bojím zase. Je tady ještě Filip Lám, taky jeho karty dobře znáte, zase to vypadá docela pěkně. Kdyby mi pát, asi zlobit se nebudu, ale možná si dovedu představit, že tam jsou i lepší. No a poslední CDMko, Michael Essien, co se týče defenzivy, krásný čísla. A Bizon je taky obávaný hráč a nemáme ho rádi hrát proti němu. Takže já myslím, že se nám tam ty karty rýsujou dost pěkně a jsem zvědavej na ten víkendový opening. Jsem zvědavej strašně moc, já budu mít přes 200 peků, šetřil jsem si jenom to nejlepší. K tomu tady ještě se mnou bude kolega Luky, který bude otvírat taky svých přes 100, možná až 200 peků, vidíme, co ještě teď dokonce nazbírá. Takže se přijďte podívat o víkendu tady na našem kanálu, pravděpodobně v neděli budeme otvírat, bude tu dlouhý stream a budeme otvírat peky. Tak uvidíme, jestli se nám něco poštěstí a nebo nám zase padne, víte co. Do té doby se mějte nejlíp, jak můžete. Nezapomeňte na like, nezapomeňte na odběr, nezapomeňte na zvoneček. Sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na TikToku. Nezapomeňte si ani přidat náš Discord. Budu vám držet palce, ať vám něco padne. A vy nezapomeňte, jednou chuligán, navždy chuligán. Pic.